Jaký je rozdíl mezi politikem a ušmudlaným prodavačem pervitinu? Žádnej. Mimochodem, ten čert tady na rohu vedle divadla má celkem slušný matroš. Takže jde o prachy. Vraťme se k tématu. Jde o to, kam věci mizejí, nebo kde byly, nebo kde jsou. Jde o prachy. Představte si politika, který tady nějakýmu zástupci čínských biznismenů ukazuje tuhle tu naši krásnou lokalitu, jestli by tu nechtěli investovat, a potom u oběda bez mrknutí oka prodá půlku téhle republiky. Samozřejmě o tom, že se čínské holčičky vraždí hned po narození, protože Číňanů je jako písku, nebo že se tu na výstavě Buddies vystavují čínští disidenté vypreparovaní, aby se naše malé evropské děti učili anatomii. O tom u té milé debaty nad tím milým obědem v té milé hospodce nepadne ani slovo. Hlavně, že z toho všichni zúčastnění mají prachy. Já teda žádný prachy nemám. Do hejzlu, proč já nemám prachy? Proč má prachy? No vy taky ne, no. Já taky ne. Proč má prachy kdejaký Andrej? A my si ty bohatý parchanty ještě platíme. V tom lepším případě si je platíme za průměrnost, v tom horším za zhovadilost. Takže až se dneska rozejdete zpátky do těch vašich vesniček a městysů, uspořádaných, tak těm z vás, kteří nejsou ateisté, kde je tady věřící? Tak vám třem holky řekne v neděli pan farář po mši v zákristii do výpočem, že bejt chudej je vlastně fajn. Come on, one, two, three.